Chabi. Čus, borci. Dám si jedno pivínko a hnedka začneme. Zapný. Mě chabej čas. Borci, jestli vám video bude líbit, určitě dejte like, dokoukejte video až do konce, protože tohle video bude monstrózní, měnička duší. Čus, borci, tady Martin Mašek, já vás vítám u dnešního nového videa. V dnešním videu se podíváme na to, jak se mění duše, nebo respektive dáme si výzvu, challenge, protože přijel jsem ke kolu po těch 4 měsících, co jsem nejezdil. A měl jsem pícho, že jo? Nula atmosfér, přesně. Takže v dnešním videu si dáme výzvu, challenge. Za jak dlouho vyměním duši, OK? Nevím, jestli asi to prostě budu dělat tak, že tam budu mít i ten pack, OK? Prostě se to vymontuju, bum, sundám kolo, začnu měnit, s tím packem to bude možná trošku horší, OK? Ale prostě dáme si časomíru, schválně za jak dlouho to prostě jakoby vyměním duši, že jo? A jestli mě někdo překoná, tak natočte na Instastory třeba nějaký timelapse zrychlený tomu čas, už mě tam označte. A nezapomeňte mě followovat na Instagramu, dole v popisu máte můj odkaz na Instagram. A celý tohle video, kámo, bude natáčený na iPhone 12 Pro Max, takže dole v popisu odkaz na Mobile Gear, protože jsou největší bombeři, nejlepší šéfici a z GoPro by mi ta ledka, kterou tady máme, tak by mi to blikalo a ten iPhone to zvládá úplně jako bez problémů, parádně, s rezervou, s nadsázkou, se všem. Nevím, jak tohle video bude dlouhý, borci, dejte like, odběr, můžete zazvonit na zvoneček. Nemám mobilpáky. Shit. On by to půjde sundat s mobilpákama. Co bude potřeba? Golu 17. Koupil jsem si dvě duše, protože poslední dobou, co přijdu ke kolu, tak mám prázdný kolo, kámo, takže jsem si radši koupil. Takže. Vyndám si duši, připravím si. OK. Si někdy vyměňovali duši, ale pro ty, co jakoby moc nevědí, tak určitě si to trošku nafoukněte, OK, předem, aby se to nemělo úplně prázdný. Jenom jakoby fakt malinko, prostě aby se to tam líp dávalo, líp to tam drželo, OK, takhle úplně, bohatě stačí. Borici moje, zapneme se stopky, uvidíme se, jak dlouho to budu mít, můžete napsat tipy do komentářů. Je to jenom takový jakoby for fun video, příští video bude ježdění před barákem Flat Session, protože nám zavřeli ty okresy a zavřeli nám i Příbramský skate park, takže jsme teď úplně v děti, ale snad příště to nějak to. Takže tohle je jakoby improvizační místo, naše garáž, sorry za ozvěnu, neumím mluvit po té dlouhé době. Tak jo, startem to prostě a od A do Z uvidíte to, nebudu to moc dávat zrychlený, abyste to všechno viděli, co já dělám, abyste, když se dívá nějaký borec na video, co si ještě tu duši neměnil, aby věděl, co je, OK? Já doufám, že budu mít aspoň to 2 minuty. 3, 2, 1. Start. Ty vole, utahuji kámu. Shit. Tomuhle se říká zdravý zvuk. Nice. Já nemám ty mompáky do říti. Mám mompáky, borci. Stopneme časomíru, sorry, já si musím jít aspoň prošedou. A už teď mám 47, už teď jsem pěkně v dříti. Sorry, borci, omyl. Já jsem si připravil ty mompáky, fakt to nešlo bylo, okay? Takže pokračujeme. A že tím šroubová káva, takže to je ještě úplně jakoby fakt dost na prd, ale lepší než to dělat prostě rukou, víš. Kámo, tak co ti je? Čili
pivínko. Kontrolujte, jestli vám duše někde neleze, ok? To je taky dost důležitý. Ok, já teda fuknu jenom malinko. Zase se rukávo. Hodně chabej čas. Hodně chabej čas. Čekal se to teda mnohem lepší. Víte se, že to máte utažený, protože kámošovi se jednou stalo, že jel v lese, vyskočil a nejednou kámo letěl a neuviděl dole, jak mu tam jede přední kolo. Úplně to není nejlepší pocit, si myslím. Co se to nestane? Nafukneme to a to video by bylo fakt jakože děsně krátký, takže jdem si dát nějaký trik, kámo, po 4 měsících před barák, fakt jenom nějaký bar spiny, 183 šedé manuály a příště bude jakoby fakt už jakoby nějaký tvrdší video třeba s krajinčem a místo. Nebo mi hodně lidí píše, na kolik to fukáš, Martine? Mám KHčka, fukám to na 5 až 6 atmosfér, ok? Zadní, přední. Tady máme docela dost aut, 4, takže moc tady není prostoru, zkusím tady, jo? Zkusíme, třeba 5 základních triků, prostě 180, 360, bar spin, no prostě něco jako vyzkouším, ok? Jsem na to fakt dlouho nestal, kámo. Ty fuck, oh shit. Nejší trik, kámo, teď. Jsem malo přel, co? Asi ne. Tak to už byl druhý pokus, co ti je? Borci, jestli vám video bude líbit, určitě dejte like, dokoukejte video až do konce, protože tohle video bude monstrózní měnička duší. Já už nemůžu. 360. Já mám Fujem Televip a opodám Fujem VIP. Na Televip si nevěřím. Kdybych měl, už to dělám zhruba nebo tak 5 let, ale bez chrání už si na to moc nevěřím. First run. A opom. Shit. To měkký hrozně. Yes. Sune barko, lastik pro vás. One more time. Když jezdíte jakoby bez zpevněný obuvy, já mám rád velký ponožky v tom kampu. Dobrý no, tak tohle byl můj last trick. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ho můžete nechat like, odběr. Doufám, že vás nefukal vítr, když jsme byli venku, nějak jsme to museli spojit, improvizovat. A vypadá to, že se všechny triky budou se učit znova. Příští nebo přes příští videjko, flat session před barákem ve Woodwardu. Jezděte na kole, borci, dělejte, co vás baví. Určitě dolů do komentářů napište, za jak dlouho vyměníte duše vy, i na horáku klidně, nebo za jak dlouho vyměníte kolečka u koloběžky, u skateu je to jedno. Už jedete like, dejte odběr. A čus. Tak jsem to nemyslela. Když mě sledujete, podporujete, musíme to zase dostat do výšin. Za každý sdílení budu rád. Zdarec.